zda se k tobě dostane tento videozáznam, či zda to budeš mít v tištěné podobě. Nevím, proč si udělala ty kroky, které si udělala a proč si odjela s panem Macurovou. Já jsem ti nijak neublížil, ani si nejsem vědom, že bych ti zadal jakoukoliv příčinu k tomu, abys opustila nejen tento dům, ale i mě a zachovala se takto nepředvídaně. Já si myslím, že hlavní roli v tom sehrál alkohol a to, že než jsem odjel, ty si o mě řekla, že jsem na tebe zlý jenom proto, že jsem ti alkohol zakazoval a že jsem ti ho několikrát vylil do umyvadla. Já myslím, že to jsem nebyl zlý. Naopak jsem to s tebou myslel dobře a po celou dobu, co jsme byli spolu, jsem se snažil ze všech sil tě z této závislosti, do které si bohužel upadla, tě z tohoto problému dostat. Takže je mi to líto. Nevím, jestli pan Macura je dostatečně fundovaný a silný člověk, aby ti dokázal v tomto problému pomoci. Protože pokud ty nebudeš mít vůli, tak ti nepomůže nikdo na světě. Co to děláš? Co to děláš? Hledám štěnice. On má všude ty svoje sledovačky a napíchaný auta. Když on má na to tu svoji agenturu bezpečnostní. Pojď. To je důvod, proč tady nemůžeme zůstat. Že tady by si pro nás přišel. Žádný lékař, žádný lék, ty sama musíš mít vůli a pak se ti samozřejmě dá pomoci a tvůj život může mít smysl. Ale musíš se k tomu rozhodnout sama. Já jsem teď tady u tebe doma, máš tady poklizeno, je tady čisto, můžeš se kdykoliv vrátit.